ja vás vítam aj tu na YouTube, v tomto formáte live podpisovačky, jedna kamera, druhá, tretia, všetko máme nastavené. Vedľa mňa sedí, ako som spomínal, Lucka Vondračková, herečka, spevačka, ale aj doktorka filozofie, čo som si vychytal takýto briefing. Dobre, si studoval, áno. Ja len by som chcel vedieť, ja rovno začnem s tým, že ty si vyštudovala konzervatórium a ako sa stane z predávanej spevačky, obsadzovanej herečky, aj filmovej, aj divadelnej, to, že doktorka filozofie. No já jsem studovala hereckou konzervatoř, to nejspívání, tancování, všechno dohromady a pak jsem nějak neměla dost. Pak jsem chtěla jako ještě studovat dál a tak jsem si dala rok pauzu. Chodila jsem jenom na francouzštinu, takový to denní studium, jakože každý den 5 hodin. Mm-hmm. Čiže já jsem taková jakože lingvistka, ráda se učím cizí jazyky a chtěla jsem jít ještě prostě na tu vysokou, abych mohla ještě číst knížky, abych se mohla vzdělávat a nějak jsem ještě měla pocit, že ještě to není hotovo všechno. Takže jsem potom ještě 5 let strávila na vysoký, na Univerzitě Karlově. Čiže francouzština a ještě aké jazyky? Španělština, angličtina, němčina. A teď jsem si naspívala jednu písničku ve slovenštině, ale to bylo nejtěžší. K tomu se dostaneme, ale protože tohle je velmi radikálně rozlišné, že němčina a francouzština, to si nevím představit, že svíčové mezi těmito jazyky. No já jsem totiž vždycky, protože jsem hodně pracovala od malička, tak jsem si potom vždycky dala třeba měsíc pauzu a odjela jsem s jednou agenturou, kterou jsem měla ráda, Intact se jmenujou, tak jsem s nima odjela do zahraničí. Byla jsem v rodině cizí, chodila jsem do školy a byla jsem úplně jako anonymní holka, anonymní studentka. Ako sa študuje herecké konzervatórium z pozície, že už sú vonku vydané pesničky, už si obsadzovaná, volaná, koncerty, predaje? Nežiarlili pedagógovia, lebo niekedy sa to deje, tento syndrom, že čo mi rozprával pár kamarátov alebo kamarátov, ktorí študujú tu na vysoké umelecké školy, že keď už začnú hrávať niekde v divadle, tak už učitelia im dávajú také tie výčitky, že a teraz pani princezna nosí sa, že je v divadle, alebo... Alebo spolužiaci napríklad, neboli tam nejaké? Ne, tam bylo hodně jako slavných lidí, jo, kteří třeba už ve druháku začali točit a ve třetíáku, takže vlastně z té konzervatoře vycházejí celkem už známí osobnosti. Já jsem jenom si musela dávat pozor, abych prostě docházela pořád, ale je fakt, že ve čtvrtíáku, protože už jsem měla od třetíáku angažmá v divadle, v činoherním, takže ve čtvrtáku už jsem udělala maturitu a odešla jsem z té školy, protože už jsem to nestíhala. Ano. Už jsem nestíhala páťák, šesťák, jako oni mi dali vybrat, buď to budete hrát v našem divadle studentském, anebo prostě v tom rokoku, kde jste dostala angažmá, tak jsem šla do angažmá. To jako, tam jsem dostala takový ultimátum, to je pravda. A vtedy, že to už tou dobou byly aj koncerty, ne? Že tam celkom to bylo busy. To jo, ale u mě se to vždycky střídá, jakože mám buď to období takový jako hodně muzikantský, anebo období hodně herecký, takže se to tak jako přelejvá a nikdy to není úplně dohromady. To jsem si přesně pozeral, že přesně na také etapy, velká etapa byla i Kanada. Tak to byla životní etapa, to ne, že to je velmi, velmi velká a tam kolko rokov si žila? Tam jsme žili s dětma 8 let. A mezi tím jsem vždycky přijela na prázdniny do Čech. Stihla jsem třeba turné, takový nějaký kratší, to s Michalem Davidem nebo Ampla. To se jako stíhá z Kanady, toto všechno. No musíš si to z Kanady všechno připravit a potom přijedeš a už to musíš to jako sekat. No. Jako to máte tady, ty CDčka máte připravený a já už jenom podepisuju. Když by nebyly otevřeny, tak já to musím otevřít, zavřít, předat. Jo, tohle to je dobré. Máme to na šikovných lidí, ruka hore, shop, kde se dá koupit i tento album. Akými troma slovami by si sa opísala sama seba? Chceš negativní nebo pozitivní? No, pozitivné a teraz v tomto momente. Netrpělivá. Čiže je dobré, že jsme otvorili tě albumy. Ano. Moc nespím. To mi moc nejde poslední dobou, protože jsem úplně jako přeloudovaná informacema a hrozně mě tohle období baví, jo, takže mám pocit, že když tě něco šíleně baví, tak ti ten život ani nedá tolik spánku, protože si musíš pořád na něčem kutat, tak to je takový docela blbý, ale já to doženu třeba někdy. No a třetí, nevím, a asi zvířata milující. Aké je to zavolené zvěra? Všechny. Delfín, slon a kočkovitý šelmy. Ale já zbožňuju všechny zvířata. Aká je největší výhoda o povolání alebo človeka, ktorý je vo verejnom priestore. Pozitívna.
že si můžeš vymýšlet své vlastní projekty. Že nemusíš poslouchat někoho, kdo ti jako říká, co máš dělat a v kolik hodin máš přijít do práce. Svoboda. Totální svoboda. Já vlastně jsem v práci jako pořád. Jo? Když jsem se svýma dětma, tak si vymýšlíme, furt jsme kreativní, furt něco vymýšlíme společně. Takže já vlastně nedělím jakoby svůj čas na práci a volný čas. Pri tej kreativite rovno zostanem. Koho bol ten prvý taký vysielajúci signál, že ide sa robiť CD, ide sa robiť album? To bolo strašne zvláštne, pretože my sme s Braním Menčíkem známe sa 300 let a dlouho sme sa nevideli. No pak sme sa nejak jako dali dokupy přes Instagram, Facebook, neviem, Messenger. A bylo to zrovna potom, co jsem se vrátila z Kanady, nějak jako těsně po. On říkal, já tady mám takovou jednu písničku, a jsem říkala, já už ani moc zpívat, jako ne, teďka ne, já bych teďka chtěla hlavně hrát a filmy a klipy, jakože divadlo. On říkal, no tak si poslechni. No tak mi poslal a byl to vzkaz v lahvi, no a bylo vymalováno. Takže z mého plánu být teďka na dva roky jenom herečkou na 100%, tak úplně sešlo. Úplně. Ale to je tak vždycky, jako něco plánuješ a ono tě to hodí úplně zase jinam. Čiže dá se povedat, že jdeš aj po pocitě, je to si pocitová žena? Jakoby nebazíruju na něčem, co jsem si vymyslela, že to je to nejlepší a to je to jediný možný a ráda jako se nechám vést i jinam. Jo? A to jsem neuměla, když jsem byla mladší, tak jsem hrozně myslela, že můj plán je ten nejzásadnější a nejdůležitější v tom, co mám dělat. A čím dál více ujišťuju o tom, že jako ten nahoře má úplně jiný plány s náma, že jsou daleko lepší, než ty, co máme my. Album se volá Láskověty, aby som bol korektný. Kdo vymyslel tento pekný názov? Lebo je to naozaj, že veľmi milé slovičko. A ja to som ráda. Mám rád tieto slovné spájačky. Jo, ja taky. A tak to slovo som vymyslela ja, pretože pro písničku Vzkaz v lahvi, právě, si mi tam tak jako hodilo. Nenajdeš ho v žádném slovníku, pretože je moje. Ale to, že se tak bude jmenovat celý CVčko, myslím, že s tím přišel Braňo. Nebo Marian Brzán, se kterým jsme psali tu písničku, tak myslím, že on s tím přišel, že by to bylo hezký jako název celého CDčka. Vidím, že je na albume aj Kamil Peteraj a ty už si tam dala takú predze z toho, že tam spievaš po slovensky a je na viacerých pesničkách. On písal aj po česky a ťa presvedčil. Je to jeho zásluha takto? Ja iba tak dedukujem. Jeho zásluha co? To, že zpívám slovensky? To byl jeho nápad. Dobře, no, protože já jsem, samozřejmě on je neskutečný textář a tu písničku by dokázal napsat okamžitě i v češtině, ale nějak jsme to prostě chtěli zkusit a on říkal, no tak když se vám to jako nepovede, tak to přespíváme do češtiny. Já jsem říkal, sakra, že se mi musí povíc přece, když mi věří pan Peteraj, tak musím to nějak jako dokázat. No, a je tam ve slovenštině. A je to prvýkrát po slovensky? Áno, áno. Čiže ľudia v premiére na Rukavone si môžete kúpiť album, kde Lucia Vondráčková spieva po slovensky. Ja sa na to osobne veľmi teším. My už sme počúvali trocha pár pesniček z toho albumu. Aké emócie sa overall nachádzajú na albume? Viac je to baladnejšie, alebo je tam aj taká jedna upbeatovka, taká, že až pomaly, že Weekend vibe mi z toho ide. Víš co, Já jsem muziku začala dělat, protože miluju tanec. Takže vlastně ten tanec mě přivedl k muzice, jo, nebylo to naopak. A tak vždycky, když jako dělám CDčko nebo jedu turné, tak musím to propojovat mezi takovým folkem, který mám ráda, a tanečníma věcmi. Mm-hmm. A to je přesně tato deska. Tam jsou balady, které jsou úplně jako šťavnatý, taky plný emocí. A pak jsou tam ty taneční věci, na které já jako tanečnice chci tancovat. Někdo jsem jde. No, takže jsou tam i ty taneční, hodně taneční, aby si člověk opravdu jako zatancoval. A pak jsou tam ty, který si můžeš zahrát na klavě. Lebo naozaj, že počul jsem tam minimálně z těch ukážok, co jsme si pustili, 5-6 pesniček, z toho nějaké dvě mali absolutně, že potenciál, že v rádiu si to vím absolutně představit hrať. A že baví ten track. Vidím tu jméno, tu figuru je Michal Dávid. Žijúca legenda pre veľa ľudí, určitě aj pre mňa, lebo však Michal Dávid most legendary. Ako sa stala táto spolupráca? A boli ste... Ako sa stala táto spolupráca? My sme jeli turné společně, asi před, já nevím, jestli to je 8 let zpátky. Jeli jsme velký haly v Čechách, potom O2 Arenu, myslím, že dvakrát.
Michal napsal písničku Byla to láska. On to byl velký hit v Čechách, tady myslím, že se to sem nedostalo. No a tak jsme si řekli, že když to na Slovensku neznáte, takže uděláme takový jako vlastně cover toho našeho a spíš jako že remix, jo, ano, aby to bylo prostě upgradeované. No, přesně tak, takže aby se na to právě dobře tancovalo a aby to šlo dohromady se všema těma moderně znějícími písničkama, které teďka na Láskově tak jsou, tak jsme to tam zařadili, stejně jako Genie, to je podobná historie. Ano. Genie je absolutně že legendární track, to keď jsem povedal, ale že to je fakt zaujímavé, lebo Genie, já jsem to pozeral, že ono to vyšlo, keď já jsem mal že jeden rok. Áno. Mne bolo 16, takže... Pozerám, že to je snáď neuveriteľné, že ako je možné, že to vyšlo, keď som mal jeden rok a som na tom, že aj ja vyrastal, aj to moji starší súrodenci. Možná všetci súrodence, ne? Že ale asi sa, sa, nejako, aj sa to nejako dostalo a potom si pamätám ešte cover na pesničku Bonnie Tyler, tuším to bolo Vítr. Vítr, áno. Na vlaku bomby, úplne, naozaj, že fakt, že super. A naozaj, že poviem, že či je to... Ale aj moji rovesníci, normálne kamaráti, čo majú že 25 rokov, alebo takto poviem, že docíva odračková, že to nemyslíš vážne, že Genie, že bomby. To je zvláštní, protože... To sa to stále drží. Ja som měla pocit, že jsem tady dlouho nebyla na Slovensku, takže jako vlastně už ta vaše generace, ta už vůbec, jakože mě nezná, že začínám vlastně znovu s vámi. Ale že se jako tak jako zapomnělo, protože když jsem tu byla naposledy, tak ještě nebyli rapeři. Toho tak jako objevili a je to úplně nová éra, to, co vy tady máte. Ako sa ti spolupracuje? Ja som tam počul nejaký rap, to bol ten Grenui? Taký. On je tu na jednej pesničke. Ako sa ti spolupracuje s raperom? Ja myslím, že to je úplne geniální propojení, pretože ja som taková akože spíš romantická, ale myslím si, že práve romantické písničky a holky takový typ princeznoidní, co by potřebují rapery. Přesně tak. A že přesně se nám tyhle kluci vždycky líbí a tak, takže jsem ráda, že jsme to konečně v té muzice vyzkoušeli. Další featuring Kandráčovci na Slovensku absolutně. To taky Bad Boys. Známi. Ano. Možná někde čo vyťahnuť, tak to tak exkluzivně. To jsou právě... Bulvary trošička poštěhnit. Takový ty úplně vzorní tátové od rodin a skvělí muzikanti a ta spolupráce s nimi je tak radostná, jo, protože oni je s nima sranda, jsou taky jako vřelí, ale jsou... Ide z nich život, dá to i z hudby absolutně počít, že jsou taky jako, robí aj hudbu. O turné je teraz asi sa zbytočné rozprávať v týchto nečasoch, ale ja už si dúfam tvrdiť, že to pomalečky pôjde preč. Ako bude podporený tento album? Tam chystáš nejaké videoklipy a... Klipy určite. Na koľko pesniček? Teďka zrovna v neděli chystám takový dva bombonky, ešte než přijde další single. Teď po Honzovi, tak chystám, aby pořád jako, bylo co poslouchat. Tak to budou dvě taky hezký lyrics videa z nových písniček. No a chtěla jsem udělat koncert v březnu ke svým narozeninám X-team. Březen je marec? Březen je marec a bude mi 42. Je to vonku, je to vonku. Nech se to vyťahovat, je to vonku. No ale... To se začíná život. Ano. A myslím si, že ta situace ještě nebude úplně ideální, takže nevím, jestli lidi budou rádi chodit do kina, do divadel a na koncert, takže jsme to posunuli na 3. mája. Ano, květen. Vidím, Kamil Petera, aj prebrali jsme, ale že aj ty sa podieláš priamo na skladbách a na textoch? To ja som vždycky tak měla trošku, ale moc jsem si jako v tom nevěřila, protože jsem z rodiny, kde je vynikající textařka Hana Sorosová, která mi psala do téhle doby skoro veškerý repertoár. Ale ona mě vždycky vedla jako k tomu, tak si vyzkoušíš mu vlastní text, tak jsem tam vždycky něco udělala, ale dávala jsem to na těch deskách jako dozadu. Mm-hmm. Jo, třeba jako 8. track, 9. track, jsem na tom moc jako nesázela. No a teď jsem pracovala na těch písničkách trošku víc, takže už jsem tam víc. Jsem se teda zapozeral na tvůj podpis, na každém jeden albume najdete aj srdiečko k tomu podpisu, je to velmi sympatické naozaj. Že... Ale jak vy tohle budete rozesílat všechno, to bude pro mě? Tento měsíc je velmi hektický pro celou firmu a jsme absolutně to jak profický tým a pozerám, že chlapci takto rozkladají CDčka, jak chobotnice. Podieláš sa napríklad, spomenuli sme tanec, herectvo, texty,
jazyky, podieľaš sa napríklad, že aj na vizuáloch, priamo napríklad fotenie, ako prebiehalo booklet, cover albumu? Ja som tyhle fotky udelala s mojí kamarádkou Lindou Orlík a byly takový jako právě, že něco mezi Hodnou holkou a girl gone bad. takže se mi líbilo, že jsem tam v té kapuce a bylo to taky jako tajemnější než normálně takový to hezký focení, přesvícený. A proto jsem si vybrala tyhle fotky, protože mi přijde, že s tou deskou korespondujou. Korespondujú s těma raperama, ktorí tam sú, aby to šlo hezky všechno. Lebo veľmi, veľmi ti to pristane, akurát som otvoril aj vnútrajšok bukletu, ukážem to tak na live stream. Tam je ta princezna, že jo? A jo. No a tady vzadu je zase ta... A presne, tam je kapuca, ulica, výklenky. Dobre, chystáš k tomuto albumu, my sa bavili o nejakom merči. Máš merč k tomuto albumu? Nemám. Myslím si, že existují trička Honza, to jsem tak jako zaregistrovala, ale já jsem nikdy neměla úplně jako vychytaný merch. Tak doufám, že to no to tak s rapom přišlo, takže víc, proto se pýtám, že či jsi pochytila už to všechny fígle raperské. Učím se za pochodu a baví mě to šíleně. No. A třeba tuhle tu mikinu, to jsem vám tady jako ulovila, tady máte fakt hezký věci. Aká je tvoja obľúbená farba, som chcel akorát opýtať. Myslím, vidím, že ty svítivý. Vidím, že si hneď absolútne zamenila tú oranžovú. Mne si vidí ty, co svítiej a môžu byť modrý, rúžový, všelijaký, aby ako přinášeli pozitívny nejaký vibe do života človeka. Protože všechno je takový šedivý, tak abychom trošku svítili. Lize, čiže ja som sa absolútne teda zvládil tú svietivou žltou tiež. No to neviem. Tak to znamená, že už moc farbné. Ty jsi do černý, jo? Ty chodíš. Back to black. Man in black. Dobre, mám na teba ešte nejakých pár že rýchlych otázok, konkrétne 3. A kúka na nás niekto? Tady. Áno, tu vidíme. Matuši, kolik je u mne? 130. 130? No tak to ešte musíme chvíličku s vám. A jak sa máte? Máme nejaké otázky na streme tam? Sú tam? Sú tam otázky? Pozerajú ľudia, tichučko. Nastavené uši. Rovno sa ťa opýtam, zbavili sme sa o zvieratkách, pes alebo mačka? Mačka. Káva alebo čaj? Čaj. Tepláky alebo džíny? Džíny. Okej, okay. Tam yes. Opätky alebo tenisky, ešte štvrtá bonusová. Tenisky. Super, čiže rifle a sneakers. Máš niečo, čo by si... Pre koho je určený tento album? To sa ešte... Já myslím, že pro moje fanoušky, kteří mě znají, tak to bude jako velmi příjemný CDčko, že jsem nevybočila nikam jakože z toho, co mají rádi. Možná v těch rychlejch, že jsem trošku víc klubovější teďka. No ale myslím si, že si najde spoustu lidí, kteří mě třeba předtím neposlouchali a kteří tu muziku objeví, jo? Protože tam je jako velký progres. Ale nejenom v hudbě a v muzice, ale i v tom zpívání, že myslím si, že by to mohlo oslovit další, asi i novou generaci. No, taky dovím, že... Jasně souhlasím, jako jsem počul tě nějaké snippety, útržky, respektive i celé skladby. Dobre, dávám priestor takto zvyčajne na konci povedať ľuďom nejaký pozitívny odkaz do sveta. Ja mám rád celkom že pozitívne odkazy. No tak já vám hlavně přeju krásný Vánoce, kde jsou moji, vám taky přeju krásný Vánoce, užijte si nový rok, nebuďte ve stresu, pokud něco nestíháte, tak to se nedá nic dělat, že to stihne příští rok nebo v lednu, je to úplně jedno. Doufám, že se vám deska bude líbit, tady mi bylo krásně a teďka tady strávím ještě asi hodinu, protože podívejte, kolik těch desek ještě máme podepsat. A když ještě nějakou budete chtít, tak si ji rychle teďka objednejte. Ešte než odjedu z Bratislavy. shop.rukahore.sk, tam sa vyskytuje tento album Láskovie ty. Ľudská, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Taky moc ďakujem, bo si výborne pripravený. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ľudia, majte sa dobre, oslavte, buďte spolu doma v domácnosti, nevychádzajte moc von. Proč? Dokým sú opatrenia. Áno, my nemáme totiž, u nás tým sú moc tolik, ako u vás. Ale vychádzajte von. Som teraz šmurkol do kamery. Dobre, majte sa pekne, ďakujem. Taký díky, ahoj. Nemusím do nebe, inak musím všude, ja vážne nechcem být, jen co na mne zbude, nemusím.
co na mě zbude.